teďkom přijde trošku jinačí odrůda naší hratelnosti, protože jsme takový všeho chuť, tak vám zahrajeme rock'n'rollové podání. Říkat si, proč jsou žerty tak komické, proč můžem žít bez sebe, a proč lidi stílej do sebe, a proč lidi umírají kapice. Ano, to víde s ním, ano, se nejde s ním, a proč si nás s tím zvládne nás, a říkme zbaví nás. A proč každý zbraň může mít, a proč toho se hned zneužít, a proč lidé vládnou hajzly, a proč si vlastně nejsme rovní, a proč to víde s ním. Skáčem jenom my, a proč svět byl objeven člověkem, a proč svět a to jiný svět, a kdo se víde žít, a kdo se nese žít, a kdo si nám s tím známe vás, a když jsme zbaví nás. Kácej lesy kvůli blbosem, a proč bez nich za chvíli umřem, a proč spousta báku zabíjí, a proč celý jiný věru, děkujeme moc. Už vám to neuděláme, teď už to bude takový rokovější. Teď přijde písnička, která pojednává o jednom z naší skupiny. Panic! Thank you.
To je písnička, paní. Můžete si domýšlet, kdo za nás stojí, ale já to nejsem. Teď přijde na řadu zpěv tady našeho bravurmajstra na kytaru Ivuše. Písnička Ulicí zám, ať se taky něco bude, ne? Písnička Satan Save Us. Thank you.